Kde to kurva jsem? Aha, já jsem kokot. Jdeme to pošéfit. Tady máme nějaký sračky a to je to, co nás zajímá. Ty vole, ta je dobrá. A jak se blízká. Kundy. Jak se s tím asi holí varlat? Toto je asi spíš na brambory, tak to nechci. To já hodit do prdele. Jak se s tím asi holí varlat? Celkem dobře, no to bude pošušňání v koupelně ve sklepě. Zmrdi. Teď to chce něco na mého lososa. Do píčí už kurva, proč mám tak velký losos? Ten tam zapadl jak lodička do přístavu. Tady pan mrtka fazole. Tady pan mrtka fazole. Kundy. Tady pan kundy. Nabízím sexuální služby. Ty seš moje kotě. Neprosím tě, já tě nechci. Nikdo se tě na nic neptá. Tady čekám jak kokot 5 sekund. Laskavý pane, držte hubu. S debilama se nebavím. Jen počkej, zajíci, budeš mít 2 lilky v palici. Kundy. Zmrdi. Kde to kurva jsem? Aha. Jen počkej, zajíci, budeš mít 2 lilky v palici. S debilama se nebavím. Laskavý pane, držte hubu. Nevadí ti, že ti strčím prst do. Nevadí kulíšku. Budu ti říkat kačenka. Dobře ty můj holoubku. A tady máme nějaký sračky. Počkej, zajíci, kundy. Zmrdi. Čekej, debile. Ježiši, fuj, buzny. Prcárna. Kde to kurva jsem? Jdeme to pošéfit. Jak se s tím asi holí varlat? Holoubku. Ježiši, fuj, buzne. Laskavý pane, držte hubu. Kde to kurva jsem? Prcárna. Aha, kde to kurva jsem? Kde to kurva jsem? Kundy. Zmrdi. Jdu se vysrat. Počkej, však mám prst blázních na čokošku. Ty vole, ta je dobrá. Fuj do píčí, co tu děláte, pane? To jste si mě všiml až teď. Pardon, a my se známe. Vy máte Alzheimera? Jo, vy taky? Tak to je konec. Čeho? Jdi do pici.